vítám vás u nového videa. Dnešní díl je poměrně jednoduchý, co se týká surovin. Je tam jedno koření, jedna barbecue omáčka, grill a maso, víc tam toho není. Ale je trošku složitější na přípravu, protože budeme plíst. A to konkrétně vánočku z vepřový pečeně. Takže jdem na to. Když se pustíme do přípravy masa, tak je potřeba roztopit grill, protože minimálně půl hodiny bude trvat, než to uhlí chytí a než se ten grill rozjede. Odposledně tady máme ještě asi zbytek uhlí, takže to trošku seškrábneme na stranu. Podíváme se, v jakým to je stavu, dosypeme a zapálíme. Tady máme holku, takže si okrájíme to, co tam nechcem. Takže začneme někde z kraje. Většinou začínám takhle ze spoda. Samozřejmě trošku toho tukového krytí tam je v pohodě. Jde spíš o to, aby tadyhle v těch spojích nebyly kousky nějakých těch šlach a takových těch tvrdých chrupavek. Jako je třeba tady. Přesně tohleto. Takže to si zrovna okrojíme. A teď si to půjdeme připravit na tu vánočku. Maso si usušíme. Přijde poměrně důležitá část, musíme to malinko naklepat. Tím, že to je poměrně velký tvar, tak to už nebudu dělat rukou, použiju paličku a jenom zlehka. Nesmíme to maso úplně rozbít. Opravdu jde jenom o toho trošku vytáhnout. Máme naklepaný. Teď přijde druhá důležitá část. Necháme si jeden konec, asi tady ten slabší si necháme. A ten silnější takhle fikneme na 6 stejných pramenů. A ukončíme to zhruba 4 centáky od konce. Takže někde tadyhle takhle budeme končit. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, což je samozřejmě málo. Takže musíme to vůči tomu nějak přizpůsobit. Teď tím, že ten konec je opravdu moc úzký. Kousek. A úplně stejných potřebujeme ještě udělat 5. Teď přichází asi nejhorší část celého natáčení a to je koření. Tím, že to je přes půl stolu, tak to prostě nakořeníme, asi si to udělám pěkný bordel, nicméně je to potřeba. Takže jdem to nakořenit. Budu používat dva ruby. Jeden JD's Barbecue Red Rub and Grill, druhý Gentleman's Coffee Steak Seasoning. Oboje testuju od Šeprogrill.cz, kterým samozřejmě děkuju. A jdeme na to. Takže mám tady kettlemana, což je nějaký kávový rap. To kafe tam je poměrně silně cítit, takže uvidíme, jak to bude. Tak, ještě tady takhle na tom hřbetu. A uděláme si druhou část, tady tím JD's rubem se směsi pepře, cibule a rozmarínu. Thank you.
pustíme se do toho pletení. Sice to je pro mě takový komplikovaný, že takhle z boku jsem to nikdy neplet, ale zkusíme to. Dáme si takhle ty prameny 3 a 3. Levou rukou vezmeme ten pravý pramen, pravou rukou vezmeme tenhle, takhle vrátíme ho zpátky. Tou rukou, co jsme vrátili, vezmeme šup a zase vrátíme. Čili stále jedeme jenom výměna. Vezmu, vyměním, vezmu, vyměním, vezmu, vyměním. Vyměním, vezmu, vyměním. Tak, tady už ten konec. Ten už asi nespletem, už máme málo. Takže to propíchneme nějakou špejli, ať nám to drží. A pánočku máme na světě. Takže ten konec našpejlíme, ať nám to drží. Tak, dáme tam ještě jednu takhle z vrchu. Tak. No a teďka celou tuhle pletenou mrchu dáme na plech a dáme to do grilu. Tak. V rámci možností to tam takhle nějak zhruba uhlopříčně vešlo, takže jdeme do grilu. Takže takhle to vypadá. Teď to půjdeme fouknout do toho grilu. Trošku si to uhlí rozhrabčíme, ať ho máme nějak zhruba na prostředku. Dáme tam roštík. Pod tím máme deflektor. Ještě uděláme malou drobnost, že si dáme tu břížku o úroveň vejš. Hodíme tam dva kousky buku trošku zaudit. Krásně už to tady začíná být cítit, takže zavřem deklik. Teplotu budeme držet kolem nějakých 150. To dřevo krásně generuje kouř a my ho tam necháme zhruba 40 minut. Pak ho vyndáme, protože není potřeba to zauzovat celou dobu. 8 stupňů, připojený to je, takže uvidíme, až tam bude 60. 150 v grilu, 59 v mase, takže jdeme teď na tu barbecue omáčku, potřem si to a necháme to zhruba půl hodinky zapíct. Máme to potřený, dneska jsme dávali Memphis Sweet Smoke a teď tam necháme půl hodinky takhle parádně zapíct. V grilu máme pořád 105, v mase 69, takže to jdem vyndat. Vypadá to úžasně, luxusně to voní. Tak si to foukneme ven a jdeme to říznout. Takhle úžasně to vypadá, takže si to jdeme fiknout. Takhle by to mohlo vypadat při servírování.
Máme tady krokety, cibulku, omáčku. A samozřejmě maso. Takže parto, jsme na konci. Viděli jste, že to nebylo vůbec složitý. Kromě toho samotného pletení to bylo malinko horší, ale jinak se to dá zvládnout. Co se týká času, tak do těch 2 hodin bylo hotovo, což je super. Když nestíháte, tak za ty 2 hodiny vykouzlíte takovýhle jídlo, takže za mě paráda. Pište komentáře, lajkujte, odebírejte, koukejte na kanál, mám pro vás připravený další videa. A já si to jdu sníst, děkuju za pozornost a mějte se, grillu zdar.